Donard film uvede. V kraji La Mancha stojí městečko, kterému hrozí zkáza. Páni, to není bouřka, to je obří bouřková příšera. Juhu! Barto, pojďte se mnou do lesa. Porazíme tu příšeru a zachráníme městečko. Můžem? Můžem. Tři parťáci? Počkejte! Chyť se mě! Na nesplnitelné výpravě. Rychle! Ten drak je nám v patách! Jojo, nás nechytíte! Honem za nimi! Buďte u toho, když legenda Dona Kichota ožívá s novými hrdiny. Fantastická parta v kinech od 25. dubna.